Když je noc a nebe samá hvězda, ani se ti mámi lůžko nezdá, že se do tvých černých očí chývám pomoc a že se ti ve snách povídám. Ty máš tak smutné oči, jak se mi hlavě kačí, těma očima jak hladé dítě, dovedla jsi si vyvojí. To je strašný fofr. Už jim musela být chytra na kolečkách, ty jen taky prostě běžet. Máš-li mě jen trochu málo ráda, roztomilá kiku kako, co máš oči černé jako noc a je. Karliku. Karliku. Je. Říkal jsi něco? Prosím, co? Že jsi slyšel? Ne, nic neříkám, ale já zvlátám. Vy jste taky moc divila. Kolikrát se dí Boženko říká, když hraju šachy, tak na mě nemluv. Já to nehraju sám za sebe, tady jsem Karel, tamhle jsem jako rudla, chápeš to? To je rozpolcenost. No, já se nemůžu zůstat, teď mi to stálo, prosím, tohleto střelce. Podívej se. Je tohleto možný? Ne, možný, to je jistý, já jsem měl tou koňadrou jít na E5. Já to přehlíd. Ale já se neptám, kam jsi měl jít. No. Já ti říkám, že bys měl taky trošičku všimnout, že máš doma ženu. No, já pokoukám, no. Ale prosím tebe, jestli ti to teda, prosím, vadí, že tady sedím, tak já můžu jít. Večeři si udělají sám a já půjdu k mamince. Božka s tím letím nezačínej s tou vaší maminkou, tedy naší maminkou, že to dneska naše maminka, samozřejmě. No, kdyby přišel z práce, milující ženuška mě přistrčí večeři, no tak bych nehrál šachy. Já měl chuť před chvilkou zbodnout koně. Hlade. A ty si čteš, sedíš tady tak a pochopitelně, no. Já, že si čtu? Ano. Já se učím. No to je u tebe na stejno. No. A to je velký rozdíl, já. Rozumíš? Ty si přece ten řidičák taky nezůstal jen tak zadarmo. Jo. Ty jsi mě aspoň trošičku pomohl, víš? Koukej. A poradil. Podívej. Já přece vím akorát z té příručky, podívej. Že... Podívej. Ale dej mi pokoj! Podívej, jsem buď blbej nebo geniální, já jsem si dal obou strany čák. Podívej se na to! No a teď se můžeme bavit klidně. Boženko, ptej se na co chceš, já ti všecko vysvětlím, prosím. No tak no. Na všechno, já bych chtěla všechno. No všechno ne, já nejsem mixér. Musíme něco prostě, o co bys měla napřed zájem, potom zájem, co je méně a co je více důležité. No tak, podívej se. No? Nejprv ten předstih. No tak jo? To by až někde vzadu, vít. To začala z konce. No tak předstih to je, no předstih. No. No to když něco dřív. Rozumíš mě? Předstih je vlastně zapálení směsi před vrácením se pístu. To je jednoduché. Prosím tebe, to je tam taky, jakýho no. Pístu, jaký směsi, jak, kudy, proč? No jo, no to vůbec, je těžký. To znamená, že o tom nemáš vůbec páru, Božka. Takže začneme od začátku. Že? Musím mě pozor. Blok. Díry. Válce. Nikdy počet stav takhle. Tady je roura nějaká, já jsem píst. Podívej se. Rozumíš? No. Nade mnou je směs. Jo. Já ji stlačuju nahoru. Nahoře je svíčka. Najednou prc, bác, ho, co udělá svíčka, dá jiskru. Já vybuchnu, lezu dolů, rozumíš mě? A to je ten zdvih. Chápeš to? Jenomže ono ta svíčka nedá ten čuc. Právě v momentě, já jsem nahoře, ale o něco dřív a tomu čucu se říká předstih. Předstih! No je to jasný? Ne. To je tak jednoduchý. Cokoliv děláme dřív, než bychom měli, je co? Předstih neboli předzápal. Když něco uděláme později, tedy opak toho, když já třeba přijdu, mám přijít v 7, máme vždycky do kina na 8, já přijdu až v 8, tak mám co? Zpožděný zapalování. A tomu já bych rozuměla. Protože to zpožděný zapalování ty máš furt. Jenomže do dneška si tomu říkal schůze. No tak takhle se to nejde, podívej se. Jdu po ulici. No. No, dejme tomu po národní, až to je jedno po kterým, no samozřejmě. To není jedno. Tu, krásně, koukám. Moment, s kým? Vždyť jsem píst, s kým bych mohl jít, prosím. Nemám ruce, no, že? No, jen aby. Jdu po národní, no. Koukám před sebe, abych o něco nezakop, a najednou přede mnou se něco zavlní, a co vidím? Ženská. A já zažehnu, páč, je to kus. Ale to je zajímavý, no. To mě zajímá. Doma sotva doutnáš, jo? Ale na veřejný ulici to... Co mluvíš právě o mě, jde o auto? A najednou ona se otočí, když já už jsem zahořel a vidím stará baba cvíkr bradavice. No, čili jsem měl zbytečnej předstih. No. Tak já ti teda povím, co je to ten předstih, to jsem zvědavý. To je intuice,
Víš? A ty já mám zaplať pámbu dost pro oba. Jenomže motor je mrtvá věc, ten nemůže mít intuici. Jenomže, Karliku, ty jsi živej až moc. No. Já ti řeknu takovej příklad. No, buď tak hodná. Jdeš po Národní, jo? No, jdeš, jako píst, jo? Jdeš. Jako já? Couráš se. Víš, jako ty, pač jiný by už by byl dávno doma, jenomže ty, old, ty máš ten pozdní zážeh, jo? Ano. Koukáš se před sebe, to jo, ale ne, abys nezakop, ale protože před tebou se vlní taková ta zrzavá svíčka, jo? No. A ty se valíš jako píst, vlastní ženu si neviděl. No. Protože jsi byl zažehlej až za ušima, jenom vybouchnout, jo? A říkal si, Karlíku, že baba s cvikrem se otočila, jo? Pravice, ano. Já ti dám babu s cvikrem. Šťava jízna se otočila, jo? Jenomže hold, na tlouštíka svíčka neprskla. Jiskra se nekonala. Což bylo tvoje veliký štěstí, víš? Protože já bych vám jí prskla oběma, tobě jednu navrch, ty zážehu a prskla bych ti s předstihem. Já ti teď jedno řeknu. Teď aspoň víš, proč není večeře a proč já půjdu k mamince, ty erotický karburátor. Bože!